IKEM používá klasické průšaštíty, nicméně praxe ukázala, že potřebujeme drobná vylepšení. Jednak ten štít se v původní verzi nedá vyklápět na čele a zároveň pod něj se nevlezou lupové brýle pro operatéry. Takže my jsme vymysleli a navrhli jsme si a vytiskli jsme si vlastní takovou speciální redukci ve tvaru písmene L, kterou jsme přimontovali na tento štít a zkombinovali jsme ho ještě s členkou ze štítu Okula. Ve výsledku vzniklo podstatě takové kombo, které umožňuje ten štít jednak jeho vyklápění a zároveň se pod něj i vlezou ty ony lupové brýle pro operatéry.